Cesta z vězení. Vy tu máte boxerskou ligu. Až na pozici mistra světa. Mám si na tebe vsadit? Vsaďte bank. Triumfy i tragédie. Ona pro mě nic neznamená. Miluješ jí? Konflikty s mafií i zákonem. Vystup si z auta a hned. Strhující příběh kontroverzního boxera. Vypadni z mýho města. Sony Liston, těžká váha. V pátek ve 20:15 na Joy Cinema.